parta horníků dostane stranický úkol. Vy budete prostě takový vzorek hornických pacientů, no. Proč zrovna my? Proč akorát parta hit? Po každý šichtě půl litr. Liko. A pití mléka má na všechny nenadálý účinek. Bumbej. Když to nejde zpříma, musíš takticky. Vy mě tu partu chlapů nedáte. Oni ještě nezačali a už se jim mlíko tlačí na mozek. Parta Hits. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.